Ahoj pejskaři, kinologové a milovníci psů. Před týdnem jsem Káju a hlavně sebe postavila před tréninkovou výzvu naučit 3 nové triky za 7 dní. 7 dní uteklo jako voda, tak se dnes podíváme na to, jak jsme se s tím poprali. Nedopadlo to úplně tak, jak jsem si představovala. A největší radost mám z toho křížení packek, protože tam jsem se po prvních pokusech bála, že to vůbec nedáme. A nakonec to dopadlo asi nejlíp ze všech těch cviků. A nejmenší radost mám z našeho couvání. Tam se s tím pořád trošku pereme, určitě na tom bude ještě hodně práce. Určitě to teďko tady tím pokusem nekončí a tyto 3 cviky chci dotáhnout tak, aby jaká já zvládala v různém prostředí a opravdu pořádně jenom na slovní povel. Musím říct, že tenhle ten týdenní pokus mě nakopil k tomu začít s Kajou zase víc trénovat různé triky, protože je to fajn způsob, jak pejska doma zabavit. Navíc já jsem trošku nervák, takže mě to vždycky připomene, že se musím hodit do klidu a netlačit na pilu. Což tady ta výzva, kdy vlastně jsme to měli časově omezený, trošičku byla pro mě náročná v tom, že jsem měla pocit, že musíme honem se to perfektně naučit, ale o tom to vlastně nebylo. Bylo to o tom, že ten týden jsem s Kájou pracovala a že jsme se společně zlepšovali. Doufám, že vás stejně jako mě tahle týdenní tréninková výzva inspirovala k další práci s pejskem.
Určitě zůstaňte napřímo, pokud nás ještě nesledujete, tak klikněte na tlačítko sledovat, aby vám nic dalšího neuniklo. Budeme se na vás s Kajou těšit u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!